Tak můj předřečník to nádherně schrnul, nicméně já se pokusím to vzít ještě ze svého pohledu. Samozřejmě větší množství zelených ploch, větší množství parků, větší množství, e, řekněme, prostranství pro sportovní aktivity, e, ale zcela určitě i větší množství cyklostezek a cyklotras. Ale v tomto ohledu určitě i větší, řekněme, dostupnost míst, které jsou obyvateli buď hojně našťovány, hojně využívány, nebo mají nějaký klíčový význam. Já dám třeba příklad hlavního nádraží, kde by určitě zcela jistě pomohlo, kdyby to nádraží bylo přístupno, řekněme, z většího množství míst, to znamená dostupnost například na Vinohradskou třídu nebo na náměstí Vincena Churchilla, že tohle jsou přesně, řekněme, ty oblasti, kde lidé buď využívají, řekněme, nějaký typ hromadné dopravy, to znamená, že na hlavním nádraží nasednou na metro a jedou na muzeum a pak nějakým způsobem přestupují, nebo případně na náměstí Vincenta Churchilla nasednou na tramvaj a jedou zkrátka dobře až nahoru tramvají místo toho, aby si to vyšláply. Jsou to přesně takovéhle ty příklady oblastí nebo řekněme míst, které jsou extrémně využívány, ale přitom z řady řekněme směrů jsou extrémně obtížně dostupné. Takže jednoznačně v tom letom se zamyslet nad tím, jak zlepšit dostupnost těchto míst a při rekonstrukci veřejných prostranství se určitě zamyslet nad prostupností a dostupností těchto, těchto oblastí. Díky.